Takže čau lidi, já vás vítám u mého dalšího videa z GTA 5. A u Trevora mám 13 milionů 172 843 dolarů. Ano, moc peněz. A já jsem skočil tady a mám dohraný celý příběh, takže budu vycházet dřív ty díly, že já jsem musel furt makat, že jo. A já to budu muset trošku stlumit, že to řve jak svině. Tak. A jedem. Vole, co ti jebe? A máme dům striptease baru, vole. Jo, a čo to na můj káru? Vidíte ji? To je ta moje kráska. A mám ještě druhou krásku. Ta je tady. What the fuck? Já chci dolů. Hady. A dneska to bude zase z blbostí. Dneska budeme asi srát, nebudeme srát. Jo, a u Michaela mám to koupený letiště. Takže už je to úplný pilot, vole. Jo. Úplně velký. A sorry, že bramburky. What the fuck? To neřešte. Hej! Počkej, chceš něco vidět? To mám tady. No, tak to ne, Google. Sorry. Upšok jsem si. To se stane každému. A my můžeme... Já jsem tady šéf, kamo. Nejde. No ne. Já se zabil Vejda. Trošku nedomyšlené. Takový to přísnej, ne, vole. A my jdeme sem. K těm bezdomovcům. Jo, teď se nás o mě bojej. OMG. Sakra, ty vole lidi, já dneska furt prdím asi. Au. Jdu sem. Pičine! Kunda debilní. Můžete vidět, že to hrál na té nové telce, no. Ty
vole, tady nejsi na striptýzu. A už mě zase hledaj. Nevědí, kde jsem. Tady mě nikdy neviděli. Já jsem v pasti. Piči, musím dotočit. Ažer. Postupujeme. Ne. Piči, já jsem si ho našel lidi! Oh my god! Do prdele! Ne! Ty jsou dobrý. Ale nekecej, nám to ještě lékářů. Co to dali? Že není naše. What the fuck? A to mám dovíst. Ne, to je tady ta mise. Takže lidi, až tam budu, tak se vám, promiňte, až tam budu, tak se vám ozvu. Tak čau. Takže jo, jsme zpět. Já už jsem tady blízko, to už je kousek. Jo. No, ten dneska demenci nebudeme dělat, takže jedna mise plus blbost jedna. Počkej to. Ne. Co to, what the fuck? Kam? Proč je mě? Hej kámo, proč jako ke mně? Jo, no jo. Já už vím, tam je naše ta matka. Asi. Trevore, ty špíníro. Prdele. Ale ten bát asi už nebude náš. Tak teď jsme u Michaela. No, u Franklina. A do piči. Jestli to laglo. Nelaglo. Hey, babe, what's that? Barcelona tady. No, ten má 11 milionů. To si děláte prdel. Tak debilně. Angel, you do whatever your little heart desires. I gotta run. No,
ponožky, vole. Ty vole, tak ty seš rebel, vole, v parkování. Takže jo. Pičí. Co dělal, ten nemůžu řídit. Takže to dáme nazpátek na Franklina. Ale proč se to jako přeplo? A my jedeme, no, nejedeme. No tak jo, pojedeme. Mám palačku. Ano, a mám vytuněnou motorku, pičo. Zapakujeme k správný desce. Trevor Phillips, but I thought I want a picture of him. Oh, what's in the event? Yeah, I was afraid you would say that. I'm good. I'm good. Okay. Wow, everything's good. To co tady? Takže jo lidi, já se budu teda loučit u této videa. Můžete klidně dát like, budu docela šťastný a budeme natáčet dál z GTAčka, z blbostí. No, oni to tady blbosti nebudou, tady budeme dělat taky ty otazníky. No, nevím proč jsem to nedodělal. Tak to je divný. Takže jo lidi, pokud se vám video líbilo, můžete dát like, odběr, klidně napsat do komentu. Já se teda s váma loučím a čau. Ještě fotečka. Ano. Takže jo lidi, mějte se hezky a čau.